Tady to jsou ty tyčky, jo, není to křída. Tak. Au. Lidi, ale to, co se povedlo. Povedlo se toho zbalit. Akorát z toho teče nějaká hnusná tekutina, takže to si mám to tam. Je to hnus. Fuj. To je strašně sladký. Takže nedoporučuju. Je to mega hnus, nějaký hotpot. Rovnou nedoporučuju. Videa a nevím, proč nevychází, takže mě se ptejte se mýho mozku. Takže